Ahoj přátelé, ahoj všem. Dnešní video není o duchách, ale o takových zvláštních stvořeních a lidech, co nás neustále otravují, napadají, píšou pod videama neslušný a nechutný vzkazy, včetně vlastně našeho Facebooku, že jsme ulhaní, že duchové neexistují. Jedna věc je to, že tito lidi by si měli zkusit jít někam přes noc do nějaké opuštěné budovy, případně psychiatrické léčební nebo do té hošnové vily, jak jsme byli. Akorát teda by si vzali náhradní pempersky, jo, protože bez toho asi se neobejdou. A druhá věc je to prostě, že oni nechcou poradit, jo. My ignorujeme, protože prostě to jsou provokatéři, jo? Konkrétně Jiří Matouš, Marek Horák, Lukáš Malinovský. Jo? Teď tito lidi nechcou poradit, prostě jsou na co na práci, nudí se, tak vymýšlejí kraviny. Jo? Prostě to je celý problém. Jo? Oni třeba na ty duchy i věří. Pokud ne, chápu to, protože těch lidí bylo spoustu, dokáva se s tím nesetkali. Jo? Pak velice rychle změnili názor. Přeci jenom naše tělo není jenom stroj. A když umřeme, prostě tak tím to nekončí. Jo. Ale to je jedno, to je na dlouhé povídání. Věřte tomu nebo ne, ale tito lidi podobní, že se jenom říct, že podobní lidi mě opravdu nemůžou vytočit, jo, jako, že se to nikomu nepovedlo. A si píšou, co chcou, mě to je úplně jedno. Jako, jo. Takže všem tady trenérem doporučuji, aby si našli buď někoho jiného, jo. Nebo aby si zamysleli sami nad sebou, protože pokud člověka neznám, jo, a ignoruju a blokuju ho z toho důvodu, že neustále provokuje, že je tím vyhlášený u ostatních našich kolegů, jo. Prostě to jsou provokatéři a nemám důvod takovým lidem vůbec odepisovat, jo, na nějaký vzkazy, když vím, že si z toho dělají srandu, jako, takže není potřeba, jo. Ono je lepší ty ignoranty, prostě ty, je ignorovat, jo, tady ty lidi a jako nemá cenu, proč bych chtěl ztrácet čas s jakýma idiotama, jo, když prostě můžu poradit normálním lidem a těm, co o to opravdu stojí. Jo. Takže nějaký komentář nebo nějaký posměšky, pomluvy, jako to. Každý se baví něčím jiným, že jo? Každý si ego honí jinak. Pokud to jsou ubožáci prostě, tak takový lidi je mi líto, no. Toče, mějte se, čau.